Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan podplukovník Ivan Kratochvíl. A teď jsem ho naštval, protože jsem řekl to v tu hodnost. Ivane, ahoj, vítej u nás po čase. Děkuji, dobrý večer všem i tobě, Vladimíre. Tak Ivane, kamarád, velice dobře si rozumíme, tak vždycky ty naše pořady jsou vedeny přátelským, opravdu kamarádským tónu a duchu, takže nám to doufám odpustí naši posluchači, že? Tak už jsou zvyklí. Už jsou to zvyklí. Ivane, prosím tě, mě teda teď strašně naštvalo, že zase se vyhlasuje nouzový stav. Vyhlašuje se nouzový stav hlavně proto, že neplatí normální ústavní zákony, platí nařízení, které se vydávají v rámci toho nouzového stavu. Já vím, že těch nakažených je hodně, jestli se tomu může věřit nebo nemůže věřit, je diskutabilní. Nicméně, oni nám zakázali zpívat. Oni zakázali zpívat, činohru nezakázali, ale zakázali zpívat. To znamená, v hospodě u kytary si nezaspíváš, věřící v kostele si nebudou smět zaspívat. Lidi, kteří budou se scházet na zahradách a chtěli by si tam u kytary zaspívat, protože ještě je teplý počasí, tak budou pokutovaný. Prosím tebe, co na to říká? To si nedovolil ani Hitler. To je pravda. Jo? To je... A to je v podstatě jednoznačný ukazatel, kam už jsme se dostali. S naší slavnou čtvrtou říší národa německého. Ano. Jo? Když podstoupíme trošku z boku a podíváme se na to, řekněme, jakoby nezávisle, tak co ti na to říct? Krásná pohádka z 50. let. Pyšná princezna. Princezna. Ano. My jsme se tomu smáli, chytali jsme se za hlavu. Jak je to možný, že někdo takovýho, prostě něco tohle to může vymyslet, že v jednom království se nemůže zpívat? Jak tam ty lidi můžou žít? No už v tom žijeme. Aniž by se nás někdo ptal, jestli to chceme nebo nechceme. On ten výjimečný stav, zas, aby jsme nebyli jenom oškliví na současné naše vládní představitele. Moci pány. Moci pány, ano. Právně, tak to není jenom u nás. Je to v podstatě v celé Evropě. Takže když si začneme skládat tyhle tato fakta, tak nám to něco řekne. Já jako voják všude vidím v podstatě nebezpečí války. Jestli to je pravda nebo není, je to diskutabilní, nicméně od toho profesionálové jsou, aby strašili tím, co vidí, aby se to pak nestalo. Aby jsme tomu dokázali včas zabránit. Pokud budeme říkat, tohleto, co děláte, vede k válce, tak se tomu může zabránit dřív, než té válce dojde, protože když se začne střílet, tak už to nikdo nezastaví. Jaké jsou důsledky těch opatření výjimečného stavu? Začínali s tím Slováci, teď jsme to my, za chvíli to bude u Rakušanů, v Německu v podstatě se tyto opatření dávají taky a o Polsku se mlčí. Ano, o Polsku se mlčí, to je zajímavý postřeh. Podívejme se na to z hlediska, řekněme, válečnického. Pokud se bude chtít opět táhnout na Rusa, jakože se chce, Drang nach Osten, tak potřebujou, aby v blízkém předpolí a v blízkém týlu byl klid. Jak zabezpečit klid? Když naposledy nacvičovali přesun vojenských kolon přes naše území, tak díky naší invenci a řekněme švejkovské tradici veškeré tyto kolony zůstaly viset v Ťokově průsmyku na D1. Proč? Protože prostě tady je nějaký stav a my nejsme tací, aby jsme prostě s úklonou všichni, teda někteří takový bohužel jsou, ale aby jsme s úklonou prostě lezli někomu do zadku a ano, tady máte, běďte dopředu, teď vy jste ty Američani, my vás milujeme, dělejte si tady, co chcete. My tady budeme stát ještě 2 hodiny. Tak, my vám budeme líbat paty, ano, zadky ano, a tohle a vy si tady dělejte a my se pak podle toho zařídíme. V našem národním povědomí je, že já pán, ty pán. To v nás je. Když si vemeš jiné národy evropské, tak tam ta hierarchie je výraznější.
tam dostat se z jedné, řekněme, společenské vrstvy do druhé, někdy to nejde vůbec a někdy je to velmi obtížné. My jsme schopní u piva v hospodě si navzájem tykat, jsme připravení si normálním způsobem spolu mluvit jako rovný, bez ohledu na to, kdo čím je. Jestli jsem tesař, inženýr, majitel fabriky, ředitel, já nevím, nějakého podniku o 2000 lidí, je to jedno, prostě v hospodě jsme u piva a tam jsme si rovnocenní. A tohle to je naše přirozenost. A oni nevědějí, co s tím. Jo? Takže nás potřebují mít doma. Proto se začínají zavírat školy. Protože když se začnou zavírat školy, zakážou se demonstrace, zakážou se shromažďovačky. Demonstrace se prý nezakázaly. A, dobře, demonstrovat zatím můžeš, ale nesmí vás být víc jak 5 a nesmíte u toho zpívat a já nevím, ano, co všechno. Jo? Víc jak 10. Ano. Takže prostě je to proto, aby se pokud možno vytvořili podmínky k tomu, že se ty silnice uvolní pro případ, že bude potřeba běhat. Myslíš si, že to je trénink takový? Je to trénink. Už nás trénují od jara, aby jsme si na to zvykli, aby prostě... A oni si uvěřují, že ano, můžou se na to spolehnout, že když se tohle to udělá, tak ty kolony potom bez problému projedou. Druhá věc, která mě dost zarazila, hovoří se o tom, v Německu to už je tedy, jo, že když si budou lidi třeba na oběd do hospody, tak v rámci toho nouzového stavu a v rámci vysledování těch eventuálních nákazců nebo přenašečů, tak se budeme muset registrovat. Já si nemůžu představit, jak se budeme registrovat. To tam budeme předkládat pasy nebo občanky. No to je to, co jim nevyšlo tou takzvanou chytrou rouškou. Jo? Že oni potřebují prostě, nepotřebují všechny samozřejmě, ale jsou lidi, kteří si občas pustí ústa na špacír, což jsi třeba ty, nebo já. No. A o nás je potřeba vědět, kde se pohybujeme, s kým jsme se setkali, koho jsme mohli eventuálně nakazit svými názory. To je ten covid. Ano. Že by ty lidi si taky mohli říct, no jo, teď on má vlastně pravdu, že jedna a jedna jsou dvě. Že se prostě v tomhletom prostředí takhle to funguje. Takže potřebuji mít přehled o těch lidech, aby se tyhle ty lidi dali i potom velmi rychle najít, protože po měsíci, po dvou se vyspecifikuje u každého člověka okruh, kde se pohybuje, takže se ví, kde prostě budeš přibližně, když ti budou potřeba sebrat. Ale Ivane, máme my chytrý telefony, má je skoro každý, třeba my je musíme mít tady kvůli vysílání, jinak jsou lidi, já znám ty lidi, kteří mají staré tlačítkové telefony, udržují to v chodu, nemůžou s tím dělat ty věci, které můžeme dělat my, ale zároveň jsou nevyhledatelné, jo. I když zase na druhou stranu oni ty operátoři stejně i u těch tlačítkových telefonů vědí, kde jsme. Na co tohle to dělají, když podle telefonů... No oni vědí, v jaký seš buňce, jo. Ale v té buňce je, já nevím, 500, 800 lidí. Jo? A ty lidi třeba s tebou nemusí říct ani slovo, protože ty tam zrovna sedíš na lavičce a krmíš holuby a ty lidi chodí okolo. Já. Ale potřebuji vědět, že v té hospodě, protože v hospodě si vždycky se řeší tyhle ty problémy, takže tam potřebuji vědět, že v té hospodě jsi tam byl s tím a že jsi seděl u toho a toho stolu s tím a s tím. Ano, ono to bylo vidět i v historii, víme to, že ti, říká se jim ti muži Října, co připravovali pro, v podstatě připravovali vznik Československa, tak oni se scházeli v hospodách, dali si pivo, viržinko a projednávali ty body. No tak proto taky oni jako první zakázali v hospodách kouřit, jo. A to i soukromým majitelům, což je teda do nebe volající, co si dovolejny. A to je přesně proto, aby se tam ty lidi nescházeli a ne kvůli kypikle proti ano, ním. Ano. A teď ono to nepomohlo, protože ty lidi si šli zakouřit ven, no tak tam budeme se registrovat. No, tak se to dál a dál prostě to... Ty šrouby budou utahovat. Se utahujou. Nehledě na to, že samozřejmě spousta chlapů tyto otráví, takže si vezmou to pivko domů
A buď to budou řešit na zápraží, budou si slejzat prostě před barákem. A nebo doma. A nebo budou teda doma. A oni chtějí, to z naší generací těžko už udělají, ale tu mladší generaci donutí k tomu, že bude viset v počítačích a nebudou napřímo komunikovat, ale budou prostě ruce, nohy, hlava v obrazovce a prostě jejich svět bude naprosto nereálný. Ta sociální komunikace tam nebude. Ta nebude. Tam nebude a právě ta sociální komunikace vedla ke všem spourám, ke všem národním vřepětím a tak dále. Protože tím se národ držel dohromady. A to zpívání taky. Vem si jenom, zase vzpomněl si Švejka, já si vzpomínu na ten nádherný film, tak jak tam Vojta říkal, že ho zavřeli jenom za to, když vypukla válka, že chtěli zaspívat jenom Hej Slované, že jo, a už tam byl. No? Takže i tehdy už bylo vidět, aspoň Hašek to tak popisuje, že se ty písničky bály. Ano, protože v písničkách je ta naše národní soudržnost. V ní je, v té písničce je to, co z nás dělá národem. To jsou ty věci, které máme společné. V tom jsou kořeny, v tom je krása, život, zkušenosti našich předků. To všechno v těch národních písničkách je. Ano. Veme si za posledních 30 let, kolik národních písniček jste slyšeli v rádiu, v televizi. Nechte si tuhletu otázku projít hlavou. Kolikrát jste slyšeli zpívat národní písničku v rádiu nebo v televizi od převratu roce 89? Ty první roky ještě se to objevovalo. Jo? To přechodné období, aby to nevypadalo, aby to nebylo do očí, tak se to ještě, ty lidovky se někde pouštily, pak byly programy takzvaně pro důchodce, kdy na málo sledovanou stanici tohle to bylo jako strčený, ale kdy? Já no, už si to nepamatuju. Ale ano, nejsou vůbec. A za druhý, my jsme ještě díky našim rodičům a prarodičům ty národnostní a vlastenecké písničky znali, ale dneska už je zapomínáme i my. Ano. A ta mladá generace, ta už je nezná vůbec. Protože já si pamatuju, že moje babička, ta ráda zpívala, hezky zpívala, tak ona si zpívala tyhle ty vlastenecké písnice při vaření. Ano. A my jsme to jako děti zpívali s ní. Přesně. Dneska tak se to neděje, je to pravda. A teď budu ošklivej na naše krásné polovičky. Dámy, kdy jste si naposledy sami pro sebe zpívali písničku nahlas, tak, aby vás děti, manžel slyšeli. A jen tak pro sebe, pro radost. Pro sebe, pro radost, pro rodinu, protože to je to, co nás drží pohromadě. Ale zpívající žena, která se motá v kuchyni, vyzařuje z ní prostě obrovské kouzlo, to je to, z čeho mají všichni strach, protože tohleto, možná teďkom to trochu přeženu, ale já si myslím, že tohleto je základ úspěšnosti slovanských národů. Nevím, jestli ostatní národy tohle dělají taky, ale každopádně pro mě je tohleto v podstatě vrchol správného života. Máš pravdu, já když jsem měl dcery malé a jezdili jsme po výletech, protože my jsme hodně jezdili po hradech, zámcích, ono je to nebavilo, ale na druhou stranu celou cestu jsme si zpívali. Všichni v autě jsme si dohromady zpívali. A vím, že když jsme jezdili na zahradu, my jsme tam měli takový sroubek a když jsme tam přespávali o víkendu někdy, tak se udělalo ohniště, vzala se kytara, my jsme si tam zpívali a ty vedlejší chataři, co tam byli, tak najednou se otevřeli bránky a oni přišli a říkali, slyšíme, že tady zpíváme, my se k vám jdeme přidat. Ano. A ono to dělalo soudržnost, když vznikly tam přátelé. To teďka všechno pominulo a teď nám zakazují i zpívat. Ano. Zatím se to rozbíjelo podvědomě, to znamená dětská sluchátka na uších a duc, vymlátit mozek z hlavy, ale teď už nám i zakazují tyhle ty věci, aby náhodou se ty děti neprobrali. To znamená, blížíme se do střetu, do zásadního střetu,
A oni dělají všechno pro to, abychom prostě seděli doma, hlavu mezi kolenama, schovanou do rukou, nevidět, neslyšet, nechat si všechno líbit. Já si pamatuju, Ivane, ty určitě taky, že v 90. letech, začátkem 90. let, se žehralo na minulý režim, že atomizoval společnost, že lidi se nezdružovali, že lidi se zavírali na chaty, na chalupy nebo doma a že jako nebyli společenští. Pak v těch 92, 93 se to jakoby změnilo trošičku, ale ejhle, dneska se nám ta společnost zatomizovala tak, že tady máme jenom, my nemáme národ, my máme tady jenom houf jednotlivců. Ano. A tohle to je účel. To je účel, to je účel. Protože pak už s tím nemusíš zacházet jako s národem, který má svoje povědomí, který může něco dosáhnout. A hrdost. A hrdost. A máš tam jenom prostě naprosto anonymní DAF, se kterým si můžeš dělat, co chceš, protože DAF jako takový má paměť 14 dní, takže co je staršího data, už není pravda, to už o tom můžeme vykládat pohádky a oni nám to odkejvají. A pokud si ty lidi nemají o co opřít, nemají ty kořeny, jsou z nich vytrženi, tak pak jsou lehce ovladatelní. Další věc, zeptám se tě na důvod, proč si myslíš, v roce 15-16 se ještě dělali docela úspěšně demonstrace. Já si pamatuju na rok 2017, na 17. listopadu, že přišlo na 30-40 tisíc lidí, se z ty proudy slezly potom všichni u Strakovky. Ale na to se teď už může jenom nostalgicky vzpomínat, protože dneska už ty demonstrace v podstatě nejsou ve fóru, nejedou. Čím si to vysvětluješ? Proč ty lidi už se nejdou nechat slyšet na ta náměstí? Proč ten čas demonstrací skončil? Oni nikdy nebyli tak masové, jako třeba v Německu nebo v Polsku, ale proč skončily i ty demonstrace, kde bylo, já nevím, 5, 6, 10 tisíc lidí? Ty se taky nedějou. Tohle to je otázka, kterou jsem si kladl i já sám, protože jsem se jich účastnil. Já vím, aktivně, jsme se tam vydávali. Podíleli. A byla to taková v podstatě jakoby labutí píseň vzepětí národa. Od těch příšin samozřejmě bude několik dohromady. Nicméně, tyhle ty demonstrace... A teď nemám na mysli jenom díky ty tomu koronáči, jo? Já si myslím, to už bylo předtím. Já vím, to v podstatě dát dohromady před rokem 50 lidí už byla v podstatě věc naprosto nemožná. Hmm. Ty lidi do toho investovali čas, energii a měli nějaká očekávání. Očekávání to nepřineslo žádná. Vem si, že v té době tyhle ty demonstrace vynesly nahoru, řekněme, Úsvit. Pár jedinců se v té době zviditelnilo politicky, ale nic to nepřineslo pro ty lidi. Výsledek žádný. Výsledek byl nula. Prostě, jo, to byla taková jako, byl to pojistný ventil, který se otevřel, to vyfouklo, pár lidí se zviditelnilo, udělali se nějaký politický strany či hnutí, které už dneska neexistují, nebo už jsou transformovaný do jiných, a tím to zaslo. Ale proč tedy tam dokázal 200 tisíc lidí na Letnou dostat ten chvilkař Minář? To je už něco jiného. Chvilkař Minář tam dokázal dostat ty lidi, protože to byla velmi dobře manažersky připravená práce dlouhodobě. A samozřejmě velmi dobře finančně podpořená a uspořádaná a měl tichou podporu samozřejmě magistrátu a dalších. No ne ani tichou, ale veřejnou dokonce. No. Jo, a hlavně sdělovací prostředky. Jednak sdělovací prostředky, ale i školy. Ano, jo? Ano. Protože kdo nepůjde, jo, školy vytvářely podmínky, aby tam ty študáci šli. Běžte. Musíte, ano. Kdo tam nepůjde, nedostane zápočet. Přeháním, jo. Ale v podstatě tyhle ty tlaky tam byly. Dodneška potkávám v Praze lidi, kteří mají tyhle ty odznáky Minářova
na oblečení nebo na těch na, placky takový. Placky, no. Jo, no a co říkáš tomu, že... A oni se tím chlubí. Pyšní. A co říkáš tomu, že pan Minář zřejmě už přestal dostávat od Sereše peníze, protože je veřejným tajemstvím, že ho platil Sereš, americká ambasáda a podobné instituce. A teď zřejmě, protože nedosáhl toho, co měl dosáhnout, to znamená svržení vlády, svržení prezidenta, tak najednou to ustalo zřejmě. A co říkáš tomu, že pan Minář ohlásil, že bude zakládat politickou stranu a půjde do politiky a do vole? Soros ho nepřestal platit. Britové používají taktiku, že prostě se mlátí tak dlouho do jednoho místa, až to místo praskne. A Minářovy akce, celé to jeho sdružení, bylo jednou takovou ranou, jo, do našeho národnostního podvědomí a to. Oni udělali, někam se dostali, nesvrhli vládu, ale někam se dostali, nějaký výsledek je a ty ta rána bude jiná. Jo, ale furt do toho samého místa, takže v podstatě tenhle ten potenciál se vyčerpal, no tak klučina dostal jiný úkol a bude dělat něco jiného. On je vyškolený, prověřený, v systému zařazený, tak prostě teď půjde do politiky. A myslíš si, že má vůbec šanci, že ho budou volit? Protože když si vemeš... Budou. On dostane takovou podporu mediální, on bude na každém rohu, on bude na každé škole. Nezapomeň, že školy jsou obsazeny Sorosovými lidma, takže on tu podporu bude mít dostatečně velkou a v Praze má obrovský šance, že se prostě do té politiky dostane. Praha není republika. Praha není republika, ale Piráti taky si vem, jak dneska vládnou. Jo? Praze ano. Praze ano, ale i Piráti vládnou třeba v Mariánských Lázních. Přestože, když se budeš bavit v Mariánských Lázních s Pirátama, jsou to normální lidi, kteří prostě tohleto použili jako výtah k tomu, aby se realizovali nějakým způsobem. Oni by mohli takhle se realizovat v jakýkoliv jiný straně, ale tady jim to prostě, tady se vyvezli na té vlně, která tam využili ty možnosti. Nicméně jsou tam za Piráty, takže jsou zmanipulovatelní a jsou ovlivnitelní a musí se nějakým způsobem ty pirátský politice podřídit, přestože jim jde o Mariánský Lázně v tomto okamžiku, když zrovna mluvím. Jo? Že jim jde o to, aby v tom městě se tolik nekradlo a jsou to pozitivně naladění lidi. Ale byli zneužitý prostě tady k tomu. Pojďme na další téma, který teďka jako s vojákem bych chtěl dát probrat. Náhorní Karabach. Bože. Je to v podstatě, řekl bych, černá díra už 30 let, nebo od doby rozpadu Sovětského svazu, kdy se o to perou v podstatě křesťanští Arméni a muslimští Azerbajdžánci. Několikrát už to tam musel rovnat Ruská federace, hlavně za Vladimíra Putina. Teďka máme informace o tom, že tam podporuje ty Azerbajdžánce, protože to je turkický národ, takže je podporuje velice vehementně Erdogan a dokonce se uvažuje o vojenské intervenci tureckých vojsk v Náhorním Karabachu. Dneska jsem zrovna čet, jak se Azerbajdžánci hrozně rozčilujou, že už mají moc mrtvých, jo, ale vůbec jim nevadí, že stejně na druhé straně tolik mrtvých mají ty Arméni. Jak to vůbec sleduješ a jak vidíš tenhle ten konflikt v Náhorním Karabachu? Kolik mám času? Kolik budeš chtít? Začnu takhle. Podle posledních informací, které jsem dostal, tak Arméni i Azerbajdžánci schánějí letenky. Azerbajdžánci proto, aby se dostali ze země pryč, a Arméni proto, aby se dostali do Arménie. Zní to jako vtip, ale v podstatě to popisuje ten stav, který je. Tenhle ten konflikt má kořeny v podstatě už před několika tisíci lety. Když existovala Velká říše římská, která přijela v roce 333 křesťanství svatým Konstantinem, tak rok před ním,
Říše Ur přijela křesťanství. A říše Ur je vlastně to, co, čemu dneska říkáme Arménie. Říše Ur byla v podstatě celá Malá Asie a bylo to až ke Kaspickému moři. Působením islámu, působením osmanské říše dospělo k tomu, že Arméni byli dál vytlačováni do hor. Národ Azerů, což je turkmický kmen, který byl součástí, nebo který žil na území Osmanské říše a patří k tomuto národu, tak pronikal v podstatě z té východní části nahoru a když se na to koukneš geograficky, tak obsadili to, co jsou nížiny. To znamená, oni se dostali až k Kaspiku, tam prostě na těch koníkách, kam dojeli a Arméni vytlačili do nahoru. Jo? Z druhé strany šli Turci jako takový. Tahle ta likvidace arménského národa po staletí postupuje. Připomenu za první světové války vyhlazení milionu Arménů. Přes milion, ano. Což ano. Se objevilo v podstatě v povědomosti celého světa jakožto genocida. Ano. Tohleto slovo do té doby neexistovalo. To vzniklo právě jako důsledek chování Osmanské říše, nebo to tehdy už to už bylo to Turecko. Ještě ne, za první světové války ještě Osmanská. To byla Osmanská ano. říše. Vůči národu Arménů. Takže z této strany to dospělo až k tomu, že hora Ararat, která je svatou horou pro Armény, tak jako pro nás je hříb, tak hora Ararat je dneska na tureckém území. To je z té západní strany. Z té východní strany se roztáhly Azerové až tam, kam došli. Když byl ustanoven Sovětský svaz a řešilo se územní uspořádání této oblasti po první světové válce, tak k tomu, aby Arménie a Azerové jako tací vůbec přežili, protože mezi tím se ze spoda začal tlačit Írán, takže ten oddělil Azery od zbytku Turků. Jim šlo o bytí a nebytí, tak oba národy souhlasili s tím, že se stanou součástí Sovětského svazu. Takže Arménie i Azerbajdžán se stali součástí Sovětského svazu, čímž si zachránili svoji identitu národní. Jo? Jenomže tam ten kous, to území, jak se tam cpali Azerové, tak tam geograficky je to strašně členitý. Prostě jeden kopec Turci, nebo teda Azerové, druhý kopec Arméni. A bylo to různě rozházené, prostě kam ty vojska různě došly a za... To nebylo zastoleno, to bylo později. Došlo k tomu, že tyhle ty oblasti byly administrativně ujednocovány. To je ta doba, kdy Ukrajina dostala Krym, kdy Chruščov. Kdy do Ukrajiny se včlenili naprosto ruské enklávy, tak v té samé době se to tady prostě nalajnovalo pravítkem a čistě arménské enklávy se najednou staly součástí Azerbajdžánu. On ten náhorní Karabach tam takhle trčí do toho území Azerbajdžánu. No tam jsou kopce, tam prostě. No. Bohužel ten náhorní Karabach, tak jak je, tak nemá přímé spojení s Arménií. Tam je koridor, který je osídlený Turkama. Takže tam to prostě na národnostním principu sjednotit nešlo. Tak prostě to dali jako... že je to autonomní oblast v Azerbajdžánu. Dokud existoval Sovětský svaz, to znamená, byl ze zhora nějaký tlak, tak byl klid. No tak oni tam byli taky hodně nastálo dislokovaný vojenský síly. No tak oni byli jedni i druhý součástí sovětské armády. Já vím, ale jo? I tak tam byly ruské vojenské, no, ruské vojenské to bylo síly. To bylo pomíchaný, že oni byli součástí sovětské síly. Ano, ale ty mi rozumíš. V sovětské armádě byli jak Arméni, tak Rusové, tak Azerbajdžánci a všichni. Ale protože se tam ten vřet, se tam pořád mlel, ty rozmíšky tam byly za Sovětského svazu,
tak tam byli dislokovaní, jako se to dělalo u nás, že Češi chodili sloužit na Slovensko, ano, ano. Tak tam chodili sloužit na prezenční tříletou službu ruští vojáci a Slováci. A tak dále. Ano. No, tohle ten princip byl zachovávaný. Oddělit ty národnosti, aby tam byl klid. Aby se neblblo. No. Jo? Naprostý souhlas. Tak a fungovalo to. Když se rozpad sovětský, když byl rozložený Sovětský svaz, tak jako jsme byli rozloženými, to nebyla vůle národa ani jejich, ani naše, toto byly vnější tlaky, tak došlo k tomu, že Turci začali opět usilovat o arménské území. Jak z jedné, tak z druhé strany. Jednak v rámci Arménie a Azerbajdžán se tam došlo ke konfliktu, tam začala týc krev, nakonec byla ustanovena zase pod OBSE komise, která to nějakým způsobem utlumila. Nicméně došlo k tomu, že spousta arménských rodin opustila své, a už se tam nikdy nevrátili. Jo? Je pravda, že i azerbajdžánské rodiny, které byly na území, které dneska je jakoby většinově arménské, tak ty odešly taky. Protože tam prostě se zajaci nebrali. Skoro se to etnicky čistilo. Etnicky se to vyčistilo, ale čistilo se to hnusně, protože v té době, z téhle té doby, z téhle té války jsou, no, už je asi na Facebooku a na tomhle tom je nenajdeme, nicméně byly na netu normálně fotky, jak, abych teko nepomlouval ty Azerbajdžánce, tam jsou mezi nimi taky normální lidi, ale bylo to většinou z jejich strany, jak tam stojí voják v uniformě, drží v hlavu uříznutou v ruce, jo, a ještě se s tím chlubí. Prostě tyhle ty zvyklosti, kterým pro nás jsou naprosto nepřijatelný. Ale pro Turky je normální. No. Bohužel normální, protože my tou dlouhodobou křesťanskou výchovou a tradicí tyhle věci prostě neděláme, nemůžeme. Už to máme tak zažitý pod kůži, že to nejde. A protože se tam Turci tlačili, tak Arménie požádala tenkrát Ruskou federaci, aby postavila nárazníkový kontingent na hranici s Tureckem. Takže na společné hranici, arménsko-turecké hranici, na arménské straně je ruský armádní sbor, který už je tam 20 let. A který právě vytváří nárazníkovou zónu, aby Turci nemohli vtrhnout do Arménie. Bránějí ty expanzi jejich, ano. No, protože tam je 30 kilometrů a jsou v Jerevanu. Z téhle ty strany. To prostě je konec říše Ur v současné podobě. No, ale podle toho, co říkáš, tak to nemá v podstatě řešení. Tento problém nemá řešení, pokud se jedná ta národnost nevzdá, nestáhne, a neovládne to teda kompletně ta druhá. Teď mám na mysli, že nikdy se nevzdávají muslimáci. Muslimové se nevzdávají. Azerbajdžány jsou muslimové. Ano. Ty se nevzdávají. Ty budou, oni tam funguje tam krevní msta, ty tam zkrátka budou. Takže tam klid by byl tehdy, když by celou tu oblast, tu enklávu Náhorního Karabachu, Arméni vyčistili, odešli. To je jedno řešení, ale to řešení je velmi krvavé a vzhledem k tomu, že Turci ten oheň rozdmíchávají, ano, tak je velmi pravděpodobné, že toto řešení nebude. Pak nebude konec ty války tam. Ta válka se tam pravidelně opakuje už strašně dlouho. Ta situace má řešení, které už bylo jednou v praxi uděláno. A to, že se stanou oba dva, nebo že toto území spadne opět do Ruského impéria. Do Ruské federace. Protože v tom okamžiku tam Rusové udělají pořádek. A protože politika Ruska dlouhodobá, po staletí, to je filozofie, kterou v žádném jiném v podstatě takovém velkém konglomerátu se nedá najít, je to, že oni podporují, Rusové podporují národy a národnosti, které jsou menšinové, což je vidět třeba i na Gruzii, i na Arménii, kdy z těch prťavoučkých národů, který v podstatě počtem
jsou naprosto bezvýznamné, tak jsou elity, které dosáhly významného postavení v ruském impériu. Rodina, slovo, jméno Bagramian vám něco říká. No jistě, to byl generál a byla to operace Bagramian. Ano. Bagration to bylo. Bagration. A to jsme v Gruzii. Ano, v Gruzii. Jo? A to prostě, tohle byla gruzínská elita, která i tím, že se stoupila do ruského impéria, se dostali v podstatě až na nejvyšší posty. Protože ty lidi byli schopní, uměli a znali. A bylo jim jedno, že si jsou to Gruzinci nebo Arméni? V ruském impériu to bylo jedno. To je, ba naopak, každý národ, který, pokud mu něco chybilo, třeba písmo nebo něco, tak to se pro něho vytvářely podmínky, aby jako národ mohl dále růst a rozvíjet se právě v tom prostředí toho ruského impéria. A to impérium na týhletý mnohotvárnosti, která vedla k jednomu cíli a byla pod jedním velením, tak naopak to dokázalo prostě tu společnost nakopnout. Proto Rusko tolikrát stalo, jak Fénix popela a najednou během pár let dokázali z nuly vybudovat impérium. Za Putina se stalo co? To bylo absolutně zničená země. Od Jelcina. No Jelcinem zničená země, to prostě byla katastrofa, tam lidi umírali hlady a dneska je z toho velmoc. A jaká velmoc? Jo? Dobře, ještě jsou tam věci, že neovládají všechno, co by měli a to. No jo, jistě, ale jsou tam oligarchové, se kterými je těžký pořízení, protože mají ovládají finance, tak. Ale Vladimír Putin, pokud vím, tak se s nimi dokáže dohodnout a nějaké dokáže regulovat. Co říkáš například tomu, že podle té nové ústavy žádný člověk, který je ve státní správě, nesmí mít za A jiné občanství než ruské a za B nesmí mít nikde v zahraničí uložené peníze. No to je taky správný, protože takový člověk pak ze zahraničí není vydíratelný. Tak. Jo? Protože když si svůj majetek uložíš do Německa a Němci se rozhodnou, že prostě my tady nebudeme jíst maso, a ty řekneš, ne, já žiju na mase, já jenom budu jíst maso, tak nejenom zjistíš, že všechny peníze, které máš v německé bance, tak je tam sice teoreticky máš, ale nemůžeš s nima nakládat a seš v prčicích. A musíš změnit svůj názor. Už nemůžeš propagovat maso. Jako příklad zní to jako špatně, ale je to naprosto výmluvné. Tímhletím způsobem se tyhleti lidi, kteří ovlivňují stav toho daného státu, velice jednoduše řídějí. Proč na Ukrajině celá vláda má jiné občanství? Málo. Aby náhodou nezačala rozhodovat ve prospěch Ukrajiny. Ukrajina je vůbec nešťastný národ, ale oni si to taky dělají sami. Oni, Ukrajinci, byli nacionalisti už od samého začátku vzniku Sovětského svazu, byly tam s ním jenom problémy s Ukrajinci a v podstatě dneska se tam vlády ujaly ty lidi, kteří jsou totálně, ale totálně pod diktátem především Spojených států a Evropské unie. A co říkáš tomu, že dneska oni Ukrajinci chtějí prodávat tu svoji úžasnou černozem? Oni tam mají metr až metr 50 černozemě. To není nikde jinde na světě snad. A možná někde, ale já to nevím. A oni chtějí veškerou v oblastech některých, veškerou tu černozem vytěžit a prodávat ji do ciziny, většinou do Ameriky, do Spojených států, aby tím zúrodňovali jejich vyčerpaná pole. No stát, který si, nebo vláda, která si nechá dokonce ukrát vlastní zem, živitelku, co to je za rádu? Ale my ji máme tu samou. Koukni se na litium. Ano. To je ten samý podvod. Naprosto ta samá logika. Litium je ztracený. To jsou národní bohatství. Tak jak oni mají tu černozem, ten 1,5 metru, tak my tady máme tenhle prvek, o který zájem nebyl, ale teď o něj zájem je. Tak prostě to je totéž. To je naprosto totéž. To byla ta svinstvo,
že ta sociální demokracie, ten jejich Havlíček, který tam přišel na to ministerstvo průmyslu a obchodu jenom kvůli tomuhle podpisu toho memoranda, tak potom zase odešel, tak ono se z toho nedá opravdu vycouvat. Zatím to řeší český stát tím, to je moje otázka, já to jenom se k tomu dostanu. Zatím to řeší český stát tím, že využívá legislativy a nedostali tam ti Australani, kteří jsou tam ty Australani jenom papírově, povolení k těžbě. Oni to povolení k těžbě nemusí dostat 100 let, protože tam to povolení nedostávají k tomu, že by tam bylo narušeno šíleným způsobem životní prostředí. Takže když se naši posluchači ptali, co je s lítiem, nic. Zkrátka je v zemi a nepokračuje to, protože ty Australani nemůžou těžit, protože nedostali těžební povolení, ale česká vláda, český stát s tím lítiem taky nemůže nakládat. Ale ona by mohla, ale nechce. Ale to je druhá věc, že jo? Asi nechce. Protože to je to... Teď říkám to, co říká vláda. Jo? To, že co to říká nemůže... vláda. Samozřejmě vláda ti neřekne, že ano, my jsme placený hlubinným státem a my jim lezeme do zadku a my teď to nemůžeme přiznat český národe, protože je pravděpodobnost, že by se vám to nelíbilo a že byste mohli se začít bouřit, tak my vás teďko necháme vychladnout, rok, dva, tři. No a pak se v uvozovkách najde technologie, která bude nezávadná a my v tom budeme pokračovat. Jako nezávadná. Protože už o to ten zájem takovej nebude a už se to vytratí. Prostě záleží, jaká bude ta politická nebo všeobecná situace. Lithium to bylo třeba číslo jedna, dneska už se o tom nemluví. Ano, nechá se to zapomenout a potichonku se to bude dělat. To jsou restituce. Šlechtické německé rody, že jo? Valderode a... Nejenom německé, Lichtenstein. Lichtensteiny, no, ano. To je, ty chtějí půl skoro tři čtvrtě Moravy. Jistě. A věděj, že prostě, když budou... To, co jsem ti říkal, úder furt, bouchají na jedno místo. Až to praskne. Mm-hmm. To je to tež. Vysvětli mi, Ivane, ještě jednu věc. Tak já to vím, ale pro naše posluchače. Benešovy dekrety sudeto-německý landsmannschaft. Zatímco podle postupnické dohody mocností vítězných na návrh Winstona Churchilla se začaly provádět ze všech zemí Evropy násilné odsuny německých civilních obyvatel, který se tam do těch zemí evropských nadspali během Třetí říše, tak je ticho po pěšině. Holandsko, Belgie, Francie, Polsko, tam jich měli hodně, Polsko, Ukrajina, tam se nic neděje. Ale u nás neustále chtějí a usilují o to rozmíchat tady ten konflikt a chtějí nám to sudetské území, když to nazvali Němci, nacisti nazvali, že to je sudetské území, jo? Sudetenlande. Jinak český názov slovy to vždycky bylo české pohraničí. Takže žádný sudety tam nejsou. Tohle to je nacistický výmysl. Německý nacistický výmysl. Proč to teda furt u nás takhle do ty jedným tepou dělají ty údery jenom do těch českých dekretů? Proč ne jinde? No, zajímavá otázka. Můžeme ji pojmout z mnoha stran. Nicméně historie českého národa, v podstatě to, že náš národ existuje, je důsledek mnoha faktorů. A to jsou dějiny, o kterých se dneska nemluví. Je zakázáno mluvit, když na škole se učí dějepis, tak se dovíte o různých panovnících, kteří byli německého a já nevím jakého původu, ale o těch důležitých momentech, na kterých v podstatě stojíme a ze kterých dneska ještě pořád žijeme, tak o těch se mlčí. To je právě to období Karla IV. To je právě to období husitů. To je právě to období, kdy český stát jako takový v podstatě ovlivňoval Evropu. A to jsou kořeny, na kterých stojíme a
ze kterých vyplývá i naše, řekněme, vyplývají naše všeobecně, bychom řekli, nelogické reakce pro ty politiky. Prostě kdo Čechy obsadí vojensky, tak nikdy dlouho nevydrží. To znamená, kdo chce dlouhodobě vládnout v Čechách, musí se sem dostat jinak. To znamená ekonomicky, působením infiltrace cizích národů. To byli ty Němci, Němci skončili, tak nám teďkon sem spou Araby a Černochy, no. aby nás prostě vylikvidovali tímhletím způsobem. Nicméně všechno jsou to prvky, které vedou k tomu, aby prostě tenhle ten prostor slovanský národ pišnící se českou řečí opustil. Ať už to bude tím, že nám seberou kus Moravy, že nám seberou pohraničí, dají tam cizojazyční obyvatelstvo, že nás namixujou s jinýma rasama, který prostě nás zdebilizujou, že nám dají takový školství, že naše děti nás nebudou chápat, protože to, na čem my stojíme, ty základní věci, oni mít nebudou. Pokud jim je nedáme v rodinách, aby v rodinách to nedostali, tak jsou všichni zaměstnáni tak, aby měli čas akorát ty děti nakrmit, dát jim pusu a poslat je do kostele, ale aby se už s nima člověk povídal, aby jim vykládal pohádky, aby jim si s nima zaspíval, to už na to není kdy, na to není síla a energie. To jsou všechno prvky, které se skládají dohromady a oni jsou na první pohled nelogické. A když se je takhle postavíte a začnete hledat, kdy to dá smysl, tak najednou zjistíte, že všechno je to směřované k tomu, aby jsme nebyli. Ale ono to taky bylo tím, že oni ty Němci po tom převratu, že to nebylo jenom u nás, to bylo v celé v podstatě východní Evropě, tak oni vznášeli nároky i na polskou stranu. Nedovolili si to samozřejmě na západní země, ale na polskou stranu. A byli tvrdě odmítnuti, že se o tom zkrátka bavit nebudou. Jenomže my jsme měli prezidenta, který se začal omlouvat za to, jak jsme chudákům Němcům ublížili při odsunu, že jich tady několik set chudáků zabili naši čeští partizáni, ale že tady za protektorátu Němci zabili 360 tisíc lidí a dalších 21 tisíc lidí zemřelo do roka po válce na následky věznění, mučení, koncentráků. To jim nevadilo, těm lidem. Vladimíre, jsme u otázky výběru kádru. Tenhle ten kádr nám byl dosazen do čela. Proč? Právě proto, protože byl rodině historicky dlouhodobě jednoznačně zavázán na to, aby jeho osobní zájem byl takový, že on na tom vydělá, jeho rodina na tom vydělá, kromě toho, že bude slavný, tak samozřejmě budou ty majetky, a že se při té příležitosti zlikviduje i to, tak pro něho, jako pro osobu, to byl jenom vedlejší důsledek. On na tom vydělal. To je ten výběr kádru. Pokud vybíráme lidi, kteří nám mají vládnout, kteří mají za nás rozhodovat, kterým dáváme nějakým způsobem možnost ovlivňovat náš život, tak v první řadě bychom se měli ptát, co je to za člověka. Odkud přišel? Jaké má kořeny? Co je za ním za práci? Co za ním je za práci? Ano. A jak se staví k těmhletěm věcem. Mm-hmm. Protože až když se dostane na výsluní, tak jednak se mu zatočí hlava, 99% lidem, to je normální přirozená reakce, někomu víc, někomu míň, ale stejně se bude rozhodovat tak, jak to má v hloubi duše. Pokud je to zmetek, který kouká jenom na sebe, tak bude pořád koukat jenom na sebe a nebude mu záležet na tom, že lidi, kteří mu dali důvěru, že jí zklame. No tak co, no lidi, měli jste si to rozmyslet, než jste mě zvolili. Ale lidi ho tehdy nevolili. Toho volilo 200 poslanců a 81 senátorů. Ale nikdo se nevozval, poprvé, protože nikomu tohle to nebylo jasné. Poprvé ho zvolili v prosinci 89 a zvolili ho obě komory tehdejšího federálního shromáždění. Protože obě komory tehdejšího federálního shromáždění měly kudlu na krku. Jo? A nikdo si nedovolil říct nic jiného, než co mu bylo nařízeno.
Jinak on nám tady lhal a ještě si myslel, jak je... Pamatuješ, jak on tvrdil, že teda, když ho chtějí tím prezidentem, v tom prosinci 1989... Že jenom jednu tu ne, a pak bude do, psát... do svobodných voleb a že si bude psát knihy. No. Svobodný volby byly ještě téhož roku, nebo rok později, už nepamatuju, je to 31 let. A nakonec tam byl neústavně 4 období, protože ústava zná volební období od doby nástupu do konce. Ne časový, časový to není omezený, protože když tady skončila republika, tak on tvrdil, že může být znovu prezidentem, protože to není Československo, ale Česká republika. Ivane, co říkáš tomu, že na jedné straně jsme furt vyřvávali do světa a našim lidem, že Česká republika je nástupnickým státem, máme stejnou ústavu, stejný znak, stejnou vlajku, ale u prezidenta to neplatilo. To jsme byli nový jiný subjekt. Už nemáme moc času. 5 minut. Řeknu ti to takhle. K tomu, aby člověk, který se dostane do takovéto pozice, mohl něco ovlivnit, jsou 4 roky málo. Pokud máme prezidenta 4 roky, pak přijde jiný prezident na 4 roky a pak další prezident na 4 roky, znamená to jedno jediné. Není to prezident, kdo tu zemi řídí. On je jenom prostě nějaký mluvčí, nějaká loutka, někdo, kdo je vidět, ale ten, kdo tu zemi řídí, je někdo jiný. Vemte si, jak dlouho trvá, než se postaví barák. Od okamžiku, kdy koupím si parcelu a řeknu si, tady bude stát můj vysněný barák. Ten barák musím si namalovat, spočítat, navrhnout, umístit, to chvíli trvá, pak zjistit, odkud vemu vodu a další věci a pak můžu kopnout a začít ten barák stavět. Je to záležitost rok, dva? No, spíš dva než rok. Spíš dva než rok. Když se staví hodně rychle, tak 2 roky. Tak, to je barák. Když řeknu, že postavím fabriku, tak mi 2 roky nestačí. Protože tam musím vzít do úvahy spoustu dalších parametrů, tak i to, že v té fabrice musí někdo dělat, takže vyřešit ubytování pro ty lidi, nebo postavit jim sídliště. A daleko víc problémů, než u toho baráku, tak, samozřejmě. A už jsme u 4, 5, 6 let. A to je jenom obyčejná malá fabrika. A teď si vím, že máš rozhodovat o směřování státu. To je, tady se bavíme o 10 letech. Takže pokud opravdu ten člověk, který tam je, samozřejmě se svým týmem, to není práce pro jednoho člověka, má něco změnit, tak 4 roky je nesmysl. Pokud to má mít, máme se bavit o nějaké dlouhodobé koncepci, o dlouhodobém zvelebování, tak se musíme bavit o 10 letech. Jenomže to už se pohybujeme buď v diktatuře, nebo v monarchii, nebo v nějakým takovým letom. Takže já vím, že jsem na tvou otázku pořádně neodpověděl. Jo? Je pravda, že ten člověk něco jiného říkal a něco jiného dělal. Jednoznačně. Tady bych se opřel o Bibli, která je nejrozšířenější knihou, kde je napsáno strom poznáte po ovoci. To znamená to, kdo jaký je, se pozná podle toho, co dělá, co za ním je, jaký jsou za ním výsledky. Takže ano, ve směru k tomuto člověku ti dávám za pravdu. Nicméně, pokud to beru z pohledu toho státu, tak tenhle systém, který je tady nastavený a kterým vykřikujeme, jaký je perfektní, demokratický a ideální, tak je k ničemu. Ale protože prostě... tenhle ten systém hovoří jednoznačně o tom, že lidé, kteří jsou vybíraní a voleni do orgánů, které by měly o něčem rozhodovat, o tom nerozhodují. To je z logiky, podstaty věci, z teorie řízení. Ale to jsou věci, které se špatně vysvětlují, protože ty se musí naštudovat. A proto taky místo do škol radši budeme si hrát počítačové hry, protože je to příjemnější. Jinak samozřejmě každý politik, jsou politici, kteří mají dlouhodobý vize. Jsou i prezidenti, kteří mají dlouhodobý vize. Ale všichni prezidenti, kromě jsou výjimky, třeba Lukašenko vládne 27 let nebo 25 let,
a mají na dvě volební období většinou 10, no, třeba ve Spojených státech jenom 8 let. Po těch dvou letech musí skončit. A proto oni, když mají ty dlouhodobé vize, tak se snaží tu politiku dělat tak, aby to bylo přijatelné i po tom, kdo přijde po nich. Pro toho, kdo přijde po nich. Ale to by muselo být taky vůlí těch politiků, kteří to schvalují nebo neschvalují. Třeba ve Spojených státech kongresa a senát. Že jo? Ale i ve Spojených státech kongres a senát se skládá z lidí. A ty lidi, aby se tam dostali, tak za něma něco musí být. Jo? Takže je to... Mělo by být. No je, je. A vůle těch lidí, kteří za nima stojí, ty jim říkají, o tomhle tom si rozhoduj, jak chceš, to je tvoje to, ale tyhle ty věci, tady budeš rozhodovat takhle a tady budeš rozhodovat takhle. No a pak se taky stane to, co se teďka děje ve Spojených státech, že tam je de facto občanská válka. Ano, ano, protože... Ale to si necháme, Ivane, po přestávce. Dobře. Jo, protože máme akorát 20. Ano. hodinu a ty máš prázdný pití tady. Já mám prázdný pití. Už jsi se po něm koukal. Takže já tady nepiju, abych to shodil. My jsme se tady bavili o svobodě a tak si dáme písničku, jako na začátek, si dáme písničku od Karla Haschlera. Protože Karel Haschler to byl takovej vlastenec, který i když věděl za Třetí říše, za protektorátu, že po něm jdou, tak zpíval národní písničky proti nacistům, proti Němcům a taky ho zavřeli do koncentračního táboru a zemřel strašlivou smrtí. Oni ho totiž v zimě šoupli do vody nahého, v mrazech, tam bylo asi 15 stupňů, nechali ho tam zmrznout. To byl Karel Haschler, který to věděl a přesto zpíval takovýhle písničky. My se ozveme opět ve čtvrt na 9. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, vítej. Děkuji, ještě jednou dobrý večer. A protože jsme neprobrali jedno téma, který jsem chtěl s tebou jako s vojákem probrat, tak než dáme prostor na otázky, které mi tady posíláte SMS-kami, jsou tady, tak bych rád se tě zeptal, jak se díváš na naši vojenskou misi v Mali, kdy jsme tam měli smlouvu s jakousi vládou, která padla, teď tam je nějaká vojenská chunta, ale náš kontingent, který tady platíme my z našich daní, tam je nadále. Proč tam je, Ivane? Protože to, co se nazývá znostně armáda České republiky, není armádou České republiky. Je to kontingent, který je připraven v rámci zájmů cizích mocností nést svoji kůži na trh. Oni tam nejsou v našem zájmu, přestože se nazývají, že jsou armáda České republiky. Česká republika v Mali žádné zájmy nemá. Francouzská vláda, nebo lépe řečeno francouzské koncerny, v Mali své zájmy mají, to ano. Takže tam by měla působit buď francouzská armáda, anebo ještě lépe řečeno francouzská cizinecká legie. Protože to, co oni tam hlídají, jsou uranové doly, které těží uran pro francouzský jaderný průmysl. Nechápu, proč naši vojáci za naše peníze nasazují svoje životy pro francouzské koncerny. A tady je největší zajímavost, aspoň pro mě, je to, že někteří lidé, nemyslím politici, ale veřejnost, tak jim ještě říká, ale oni tam dělají důležitou věc, oni jsou tam přece pro humanitu, pro demokracii, ale ono tam vůbec nejde o humanitu, o demokracii. Tam za naše peníze, tvoje, moje, všech nás, jsou tam vojáci, kteří si tam jdou vydělat jako placení žoldnéři. Ano. Aby, jo? Co podstatě, to přece, Ivane, žoldnéři, ne? V podstatě oni tam fungují jako, jak se dneska říká, ta soukromá armáda. Jo, jako byli Blackwaters a další. Dneska se přejmenovali na Academy. No dobře, tak Academy, ale... Blackwaters, ano, jsou to ti samí. Takže ano, jsou to lidi, kteří mají výcvik, kteří bohužel nosí i uniformu naší země,
Takže až jednou přijdou černoši, černí jako bota z Mali a začnou nás tady vyřezávat a budou tvrdit, že oni se jenom mstí za to, co my jsme tam dělali, tak jim nebudeme moc říct půl slova, přestože my z toho žádný prospěch nemáme. Máš vůbec ponětí o náplní práce nebo účelu té mise vojenské? Já mám informace naprosto stejné jako všichni, to znamená v podstatě nulové. Nulové, ano, oni nám tam neřekli, proč tam vlastně ne. jsou. To muselo to proběhnout, protože je to vyslání vojenského kontingentu a to podléhá schválení parlamentu, takže se to muselo dostat na jednání parlamentu. Tím pádem se to nemohlo udělat úplně v tichosti, takže tohle to proběhlo, tím pádem se to dostalo i nějakým způsobem do médií, ale to je všechno. Jinak, když se hlasovalo v parlamentu, tak jediná parta, jediná strana, která byla 100% proti tomu, tak to byla SPD. Jo? Všichni ostatní, jo, byli tam ještě nějaký poslanci z KSČM, kteří byli proti tomu, ale většina poslanců KSČM držela basu s koaličním partnerem. Hmm. Takže asi takhle. Zkrátka, nemají, já to vidím tak, že my tam nemáme co dělat. No nemáme, určitě tam nemáme co dělat. To, že to třeba komunisti schválili, tak řekněme si otevřeně, komunisti dneska už nejsou komunisti. Je to normální parta, je ono, když už v tom parlamentu je někdo 3-4 období, tak ztrácí pojem o realitě, protože on žije v podstatě, tak jako každý z nás chodí do práce, žije si tím životem lidí té fabriky, toho města, tak oni žijou životem parlamentu, takže se tam furt vytvářejí nějaké dohody a ad hoc koalice k danému problému, takže oni žijou v těch jejich, v tom jejich politikaření a pokud ta strana opravdu není stranou, to znamená, že tam to členstvo, ty normální lidi nemůžou jim říct do očí, co se o nich myslí, jak by měla normálně fungovat politická strana. To znamená, že ti poslanci skládají účty na konferencích svým členům a ti členové jim říkají, no tohleto jste pěkně podělali a na tohleto jste se vyborli a tohleto, co řešíte, nás vůbec jako netrápí, ale trápí nás něco jiného, co vy zase neřešíte, protože to nevidíte. Tak samozřejmě oni pak nemají zpětnou vazbu a stanou se v podstatě součástí toho stáda. Jdeme na otázky. Tady je otázka. Dobrý večer, zdravím oba pány. Proč se všude prosazuje holokaust, a hovoří, já dodávám o holokaustu, ale nikde a nikdy se nemluví o holokaustu. Já to tady je napsáno slavokajustu. Děkuji, Martin od Brna. Zkrátka o holokaustu vůči slovanským národům. Národům. Ono se říká, Ivane, že ten holokaust měl za oběti padlo 6 tisíc Židů, ale Slovanů padlo 35 milionů. Já myslím jenom 25 milionů v Rusku. A všude okolně. Proč podle tebe se o tom nemluví? O tom holokaustu Slovanů. Že jsme měli být, Slovani měli být třetí říši v podstatě vyhubení. Ano. Tak jako byli určeni k vyhubení ti špatní Židi. S těma se začalo, protože na v podstatě likvidaci židovské minority byl postavený prvotní ekonomický úspěch Třetí říše v Německu a ta politika samozřejmě se držela potom i při další expanzi. Takže se mluví o tom, protože je to vidět. To, že se pak likvidovali Slované ve slovanských zemích, to znamená především na území Ruského impéria, tak to byla likvidace Ruského impéria, že jo? A to bychom se museli zase vrátit zpátky hluboko o pár století, tak když si poskládáme tak, jak šly dějiny, tak v podstatě britské impérium po staletí se snaží likvidovat slovanské národy v rámci možností, které má. Jo, počínaje krymskou válkou, já nevím čím vším.
A vždycky to, i Napoleonu tažení do Ruska, všechno to bylo v podstatě směřováno tímhletím, aby se ty národy zlikvidovaly, porobily, snížily se jejich početní stavy. Poslouchaj, se ptal, proč se nemluví o tom slovanském holokaustu? Vůbec nikde, nikde, ani u nás. No, protože ten holokaust slovanský, ta likvidace ještě nebyla dokončena. A pokud se o tom bude mluvit, tak my budeme ostražití, protože budeme vědět, že se vůči nám něco chystá. Proto je nám předkládán židovský, protože židů u nás moc není a ani nevystupují navenek jako jednotně. No, já bych neřekl, Ivane, říká se, že Praha je po Tel Avivu druhý nejvýznamnější židovský město. To je, ale vem si veřejný prostor u nás, zviditelňuje se tady někdo tím, že je žid? Ne, to ne, ano. Tak, jo? Takže tady se jenom mluví o židovském holokaustu, o tom, jaká je úloha židů v národě, o tom se vůbec nemluví, protože když už se mluví o nějaké likvidaci někoho jako národa, tak se použijí židě. Ale že ten konečný cíl je k likvidace nás, slovanských národů, no to nám říkat nebudou, protože by nám to došlo a mohli bychom se bránit. Ne, nic. Jdeme dál. Tak zdravím vás, ova pánové. Máte pravdu, dnešní mládež je přes PC hry vedená dle plánu globalistů. Chce to vystoupit z EU a ve škole zavést předmět vlastenectví a v 19 letech na rok na vojnu, aby dokázali bránit svou zemi. Děkuji za názor, Libor od Olomouce. Libore, budu vám trošku oponovat. Předmět vlastenectví je k ničemu. Z vlastenectví nemůžeme udělat předmět. Nemůžeme ho naučit. To se nedá naučit. Ano. To musí být součástí všech předmětů. To musí být součástí stylu našeho života. To musí z nás vycházet. Protože pokud budu něco uměle učit z těch věcí, které se týkají nejvnitřnějších pocitů člověka, tak to bude nepřirozené. A ty děti nám nebudou věřit. Je třeba mluvit o tom, takhle žil můj dědeček. Tohle to mi říkal děda. Tohle to mi říkal táta. Tohle to dělali naši předkové. Takhle se naši předkové postavili, když se řešila tahleta a tahleta záležitost. Na příkladech. Ale Liborovi ho chápu, jak to myslel. On nemyslel asi Libor od Olomouce jako předmět, ale mělo by se tam učit cítění vlastenecké v tom té škole. Ale to musí být v první řadě učitelé vlastenci, protože pak oni svými postoji, tak jak vykládají svůj předmět, tak jaké dávají příklady a tak jak reagují na otázky žáků, tak to učí. Já si pamatuju, Ivane, že když pan učitel Hůrský, který mě učil na prvním stupni, už to neuvěřitelně dlouho, stále si to pamatují, tak on nám vyprávěl, jak vznikla československá tehdy hymna, co znamenala. Vyprávěl nám tam, proč tam máme nahoře bílou, dole červenou, modrý klín. Vyprávěl nám o tom, co to znamenalo, ta fidlovačka, pro tehdejší porakouštěné a poněmčené obyvatelstvo. A takhle by se mělo postupovat ve školách. Ano. Ale on nám to říkal při hodinách třeba hudební výchovy nebo při hodinách českého jazyka. Protože se na to narazilo a bylo to téma a momentálně to tu třídu zajímalo. A takhle by se to mělo. Se to má učit. Přesně tak. Přesně tak. Takže ne předmět vlastenectví, ale mělo by se ty děti vést k tomu, aby byli hrdí na Čechy. Co říkáš na to, že já jsem se bavil s jedním docela slušným klukem, 25-letým, pracoval, všechno v pořádku, ale on mi řekl, já nejsem Čech, já se necítím Čechem, já jsem Evropan. Mně by bylo úplně jedno, kdybych se měl dobře a žil bych někde jinde ve světě, já na ty Čechy nejsem vůbec fixován. Co ty na tohle to říkáš, že takhle, a říkám, nebyl to žádný kluk, který, nebo mladý člověk, který by byl extrémista, který by byl nějaký sluníčkář, to ani ne, ale on zkrátka se přestal cítit Čechem a cítit se Evropanem. Pro mě to byla
vyloženě rána do hlavy. Teď zase řeknu já, že ho svým způsobem chápu. Na to je jedna jediná odpověď. Víš co, kámo, seber se a je. Na dva, na tři, na čtyři roky. Žij tam mezi těma lidmi a pak se vrať. A nebo se nevrace. Vrať a pak si zodpověz tuhle tu otázku. Protože i já se cítím být Evropanem, ale v první řadě jsem Čechem. Ano. A je pravda, že to, abych to mohl říct pevně, tvrdě a s úsměvem, tak jsem musel ty tři roky na té Sibiři běhat. Protože pak, když se člověk vrátí a když ty kola toho letadla třískla sebou o beton na naruzení, tak mi bylo tak divně. A pak, když přijeli k tomu rukávu, vypli motory a začala hrát Vltava, tak lidi se hnali ven. Já jsem se otočil do okýnka a utíral jsem si slzy. Protože jsem byl doma. Ano. A tenhle ten pocit, pokud člověk nezažije, pak může vykládat, co chce. Ono, ty máš, jsi se vracel do historie, tak já se vrátím taky hodně do historie. A to do dob vrcholné Římské republiky, kdy v podstatě tam dávali ti senátoři, ti slušní senátoři, dávali to vlastenectví, tu lásku k tomu Římu, k tomu impériu, tak to dávali na první místo. A pak už i tehdy tam byli lidi, kteří hlásali, latinsky se to řekne, ubi bene, ibi patria. Znamená to, kde je mi dobře, tam jsem doma. A tohle to říkali většinou ti z těch Římanů, kteří šli do těch jejich provincií, mimo původní tu Římskou říši. A právě ti senátoři, například Lucilus, ten jim to měl moc za zlý. On říkal, ano, sloužíte Římu třeba v Dalmácii, ale jste Říman a musíte být odpovědný tomu Římu. A oni se tímhletím, kde je mi dobře, tam jsem doma řídí a není to, není to dobře. Takhle to asi bylo myšleno. Jdeme dál. Jo, ještě o tom, že by měli jít v 19 letech na rok na vojnu. No, v 19, v 18, v podstatě na rok ano, 100%, v tom vám dávám za pravdu, v tom jsme jednotní, kdy, já bych řekl, že po uceleném ukončení nějakého životního cyklu, obvykle to bylo po ukončení střední školy, což je ideální doba, protože v té době chlap se přestává být jinochem a stává se mužem a k tomu musí projít určitou konverzí, měl by projít prostě zkouškou. Tak je nastavená chlapská psychika k tomu, aby dokončil chlap svůj rozvoj, ukončil své vlastně mládí a začal být mužem, to znamená člověkem, který je schopen si založit rodinu, o kterého se ta žena bude moct opřít, tak by to měl nějakým způsobem prokázat a to je ta vojna. A hlavně, jak tam píše posluchač Libor, naučí se tam bránit, jak bránit svoji vlast, protože ty současní, ty jsou dneska zženštilí, ti mladí, oni záměrně v nich potlačují tu muskulaturu. Ano. Oni tomu říkají macho, že musí potlačit ten machoismus, to znamená to vyvyšování, ale právě proto ti migranti, ty domorodé kluky na té západní Evropě po každý přeperou a zmydlej, protože v nich to macho, ten je. Chlap je, když tohle to nejsou chlapy. Ano. A to je ta vojna naučila. To je ta vojna, to je ten postoj, protože a proto taky holky jsou nešťastný a hledají pořádního chlapa a nemůžou ho najít, no protože není. Jsou umělé, nejsou chlapy. Protože to, co vypadá jako chlap, pokud to běhá na podpatkách, no, tak jako, promiň, ale to v té ženě nevytvoří ten pocit, že se o ní postará, že ji zabezpečí, že ji vytvoří
ten pocit bezpečí, aby mohla v klidu přivést na svět nový život a toho nového človíčka vychovávat. A to je důsledek, jaký potom, že ty ženy místo, aby měly 3-5 dětí, tak mají sotva jedno. Pokud? Protože to jedno, ta žena je schopná sama o sobě bez toho chlapa ještě zabezpečit, ale dvě už neudělá. To už nezabezpečí. Takže k tomu, aby jsme byli schopní nevymřít jako národ, potřebujeme mít chlapy. Opravdové chlapy. Ne tyhle ty kreatury. Ne, ano, přesně tak. Já tomu říkám, že jsou to zrůdy s penisem. V podstatě ano. Protože to nejsou chlapy. Nejsou, no. Prostě uměle to z nich bylo vyřezáno. Ano, ano. Tak, teď si vemem sluchátka, máme tady telefon. Z Rakouska telefonát vemu, tak. Dobrý večer, slyšíme se. Jo, dobrý večer, pane Kapare, tady je Standa z Moravy, je to člen SPD. Já bych chtěl jako k tomu, co vy tady, je to, zdravím aj pana Kratochvíla. Dobrý večer. Já bych chtěl jako tak k tomu dodat, že my dneska tady, co tady jako máme ty mladý kluky, takže to máme všechno, jako jak, jak se říká, to jsou staračky, jako. Oni prostě nejsou vedení. V nějakém ústenectví. Já se totiž jako teď zaobírám teď posledníma třima týdnama, chodíme jako po petičních stánkách a starší lidi, kteří podepisou petici, ale mladých lidí to vůbec absolutně nezajímá. Ano, a když se jich něco ptáme, tak oni prostě, já si myslím, že ve škole jsou absolutně, absolutně jsou vychovávání proti vlastenectví. To znamená, že tady se musí něco stát, jako to, já si myslím, že ani volby to nezmení, jako prostě. To tady musí přijít něco tvrdšího, už musí přijít. To ti mladí jsou prostě úplně, jak se říká, abych to jako tak nechtěl, bych to prostě říct, ale jsou degenerovaní už prostě. Víte, ono, aby se něco změnilo a aby ti mladí byli vychovávaní k tomu vlastenectví, tak v podstatě je třeba změnit myšlení těch lidí. Aby, ano. A těch kantorů především. Ale Ivane, co by si k tomu dodal? Ještě momentě, ještě něco, to je jedno k tomu. Ale prostě já se třeba ptám, jako nežete, že bych ji nějak jako chtěl znásilňovat ty mladý. Ale já říkám, já se jich ptám třeba otázkama, nežete. Říkám, vám se líbí třeba, že budeme tady mít jako více muslimů. A jestli sledují třeba, co se děje ve světě, tady vidím, že chodíte každý s telefonama, zeberete si něco z toho, co se děje ve světě, jako jaký násilí pachají jako muslimové. Já jsem byl před 30 rokama jako emigrant v Americe. Jako. A mi nevadilo, jestli to byl Černoch, Mexičan, nebo co, mi to nevadilo, že tenkrát byla jiná doba. A dneska prostě jsou ti lidi, jako ti mladí lidi, jsou vedení, bych řekl, přes školu, jsou prostě, aby byli proti vlastní ten, a když se ho zeptám, ty víš, že kolik třeba padlo v tvojich, jako v té první světové, druhé světové válce, jako v tvojich jako potomků, jich to nezajímá vůbec. Jich to nezajímá. Takže prostě, je to smutné, ale já si myslím, že tohle z toho, a říkám, to já jsem omíjen, jako stomíjen, jako poznám, jako osobně, jako že ten, ale jako tak to bude velká těžká, velmi těžká chvíla, aby jsme tyto mladí zase znova přechovali k vlastenectví. Já nemám nic proti tomu, ale Rusky mají úplně jiný vlasteneckou výchovu, jako jak to je ten. Jako. Ono to je taky mentalitou. Díky za zavolání, máte dobrý, pravdu. Naschledanou. Nebo zpožovat, zatím mějte se pěkně, naslyšenou. Tak Ivane, co bys ti řekl o tom, co říkal pan posluchač, že ti mladí vůbec nemají ani ponětí o tom, že by měli se zajímat o to, co se děje v jejich vlasti. To jsme v podstatě probírali v první hodině, protože ve škole jsou systémově vedení k tomu, že jsou takzvaně Evropané a v Evropě vládnou Němci, takže my máme právo akorát držet hubu kroka zákryt a být šťastní a rádi, že vůbec dejcháme a že tady jsme. A že nám sem Západ pošle svůj odpad potravinový a my to žereme. To, že my ten Západ živíme, to, že v podstatě nebejt nás, tak už to tam dávno krachlo, to samozřejmě nám nikdo říkat nebude, protože přece dojnou krávu
nebudeš informovat o tom, že seš na ní závislej. Protože v tom okamžiku by si ona mohla uvědomit, že taky by se s ní mohlo taky zacházet třeba, že chce být na rovině, že nechce být jenom dojnou krávou. Jo? Takže to je daný tohletou výchovou a ty děcka bohužel se zbudí, až když se to jich osobně bude týkat. Pokud nebude pozdě. A ono, až bude mít ten nůž na krku, tak ve většině případě už pozdě bude. Tady mám dotaz přímo na tebe. Pánové, zdravím vás oba. A chtěl bych poprosit pana Kratochvíla, aby těm mladším ročníkům připomněl 82. výročí Mnichovské zrady. Děkuji, váš posluchač Josef. Rád to připomenu, ale jestli se postavím na Václavák a budu řovat, že 82. výročí, tak mě nejdřív zapokutujou za to, že nemám roušku a po druhý mi nasadí svěrací kazajku a odvezou mě. Já už neučím, jo, takže těžko to někomu řeknu, nicméně máte pravdu, protože... Ne, tady v rádiu, abyste to těm mladším ročníkům, co nás poslouchají i v rádiu, tak to bylo myšleno, aby se tady připomněl nějakým... To, že teď je období, kdy máme toto nešťastné výročí, kdy v podstatě byl završen jeden z hlavních kroků britského impéria na ovládnutí světa, kdy teda britské banky pana Hitlera dostali k moci a nasměřovali samozřejmě na východ, aby se udělal další krůček v likvidaci slovanského osídlení asijského kontinentu, včetně teda té evropské části, tak to je to výročí, kdy můžeme říct, že v podstatě důsledky neseme do dneška a ty nejviditelnější si ani neuvědomujeme, protože to, že máme volant na levé straně, je důsledek tohoto výročí. Ano, ale ono to je zajímavé. Za první republiky, ještě za prezidentování Tomáše Garrigua Masaryka a posléze Edvarda Beneše, tak se 5 let hovořilo v tom, že se zavede pravostranný provoz, protože jsme byli už jediný, nebo jeden z mála, kromě Velké Británie v Evropě, který jezdili vlevo. A tam se vedly šílený debaty v sněmovně, jak pro i proti, jak to nejde. A přišel pan Hitler a řekl, od zítřka se bude jezdit vlevo od 14. hodiny a od zítřka od 14. hodiny se jezdilo vpravo. Ne vlevo, vpravo se jezdilo. A šlo to, oni tam byli nějaký ty, ale já bych chtěl říct jinou věc. Ivane, ono se tady říká, hodně často se tady i říkají média někdy, že nás zradili Francouzi a Velká Británie. Ale ona nás, Velká Británie, vůbec nezradila. Protože my jsme s ní žádnou smlouvu neměli. Ona nás hodila do chrtánu Hitlera, ale zradili nás Francouzi. S těmi jsme měli smlouvu. Smlouva byla s Francouzema, s tím, že tam byla britská doložka, tam byla taky. Nebyla? Každopádně Britové to řídili zezadu. Britové to řídili zezadu, samozřejmě, protože to bylo to, co chtěli správně. Druhá světová válka byla jenom pokračování britské koloniální politiky. Na smlouvu s Francií byla navázána Československo-sovětská smlouva o pomoci, ale byl tam jeden zásadní bod, který naše diplomacie tehdy pohnojila. A tam bylo, že Sovětský svaz nám v případě napadení půjde vojensky pomoci, pokud nám půjde pomoci Francie. A protože Francie nám nešla pomoct, tak Sovětský svaz nemohl. Navíc, když se Vorošilov ptal premiéra Beka, jestli by přes Polsko pustil do Československa armádu, tak to bylo zakázané. No samozřejmě, protože v té době Polsko koketovalo s Hitlerem. Byl to v podstatě Hitlerův nejvěrnější spojenec, to je třeba si uvědomit, že Poláci byli ještě nacističtější než nacistické Německo. Nicméně sovětská vláda tenkrát dokonce nabídla, že nám pomůže i přesto, pokud Francouzi nám neto,
Jenom pokud s tím vláda bude souhlasit. Vláda byla samozřejmě, když si vezmeme od ustanovení Československa jako takového, tak veškerá politika byla řízená ze Spojených států, byť naše zakládací listiny do dneška jsou v Chicagu. Ano. A co se týká vojenské stránky věci, tak tu nám řídili Francouzi. Ano, tady jsme měli francouzské maršály. Ano, skoro každý vyšší velitel byli Francouzi, ano. Takže z tohle toho, v podstatě řekněme, tou historickou setrvačností, ty procesy byly nastaveny takovým způsobem, že ta politická elita nenašla tu odvahu a sílu říct, ano, my se budeme bránit, i když Francouzi se na nás vyborli, přijďte nám pomoct. Bylo by to těžké, nicméně, teď se trošku pochlubím, na YouTube jsme udělali s Pepou Skálou v podstatě rozbor, co by kdyby, to znamená válečné hry, kdybychom se bránili, to znamená, šli jsme od okamžiku, jak by se situace vyvíjela, kdyby prezident Beneš tenkrát ten mnichovský diktát nepřijal. A nezrušil mobilizaci. No jasně, kdyby jsme se bránili. No. A je to velmi, velmi zajímavé, nejenom z vojenského hlediska, protože tak, jak byly rozmístěny jednotlivé divize německé, polské, jak bylo mapováno uvažování a politické tlaky. Hortiovské Maďarsko. Hortiovské Maďarsko mělo plnou hubu, ale to by si nedovolilo nic. Tam prostě k nějakému výraznému vojenskému by nedošlo. Počítalo se samozřejmě i s tím, že teda pak by se rozhýbal i Sovětský svaz, tak sice by se Němci dostali k Plzni, no ke Stříbru určitě, dál už těžko ze západní hranice. Co se týká na Moravě, tam by probíhaly boje ze severu až k Olomouci. Nicméně, jako, já vím, že se říká papír, snese všechno. Dostali by, jak se to řekne slušně? Na zadek. Na zadek, děkuji. Jo, jak jedný, tak druhý. Výsledek na YouTube jsou asi první tři díly, takže to máme jenom v podstatě ty počáteční operace namluvený, natočený je to až do konce. Ten konečný výsledek by byl, že k ukončení bojů by došlo v okamžiku, kdyby naše východoslovenské divize obsadili Salzburg a my bychom zase vrátili Rakousko do Německé říše a Němci by se stáhli zpátky za hranice zemí koruny České. Já jsem viděl hraný dokument a byl natočený v roce 1994, myslím, kde se jasně ukázalo, že bez pomoci bychom se nedokázali ubránit v 38. roce, tedy při Mnichovu, protože kdybychom nepřijali diktát mnichovský, protože ze západu, severozápadu, jihozápadu by zaútočili Němci, byli připraveni. Ze severu by se tam vrhli Poláci, kteří se tam stejně tak vrhli. Ano. Z jihu by do nás šli z rakouské strany, německé oddíly, teda spíš rakouské po německé Wehrmachtu. A tam počítali i s Hortiovskou armádou, která by šla na jižní Slovensko. A bylo tam, že bez pomoci, především teda Sovětského svazu, tak že by v podstatě jsme dokázali odolávat při 3 až 5 milionů mrtvých maximálně 3 neděle. Pak by nás Göring rozbombardoval, protože my jsme měli zastaralé stíhačky a na ty německé bombardéry jsme zkrátka neměli. Tak to bylo v tom dokumentu. Nebudu se hádat, protože ten dokument jsem neviděl. Nicméně máš pravdu, že úloha Sovětského svazu, jeho armády byla, je třeba s ní počítat a je třeba si uvědomit, že v okamžiku, kdyby Poláci vtrhli k nám, tak si vytvořili podmínky k tomu, že by se smlouvy, které byly platné tehdy v Evropě, tak by se zneplatnily. To znamená, Sovětský svaz měl možnost
vtrhnout do Polska, narovnat hranici s náma. A co se týká letectva, ta první pomoc, která byla nabízena a která mohla být okamžitě, bylo právě letecká technika ze Sovětského svazu a s tím tam taky počítám. Naše letectvo, tak jak bylo v té době, které bylo ve stavu, bylo schopné provést dva úspěšné údery, než by došlo k jejich zničení. Že by se měli dvoupolšníky, ty AVI je většinou. Jo, ale oni svými charakteristikami nebyly nejmodernější, ale ještě byly použitelné. No, použitelné byly, oni byli mnohem obratnější než třeba ty Messerschmitty, ale oni dosahovali jenom asi 340 kilometrů, když to ty Messerschmitty lítali 600, jo, takže by jim ulítli. To jo, jenomže v případě, že bráníš něco, tak on někdo letí k tobě. Že by šel naproti. Tak. Jo, to je otázka potom vedení vzdušného boje. Nicméně bavíme se o tom, že by opravdu by provedli dva vzdušné údery, tím by to skončilo. A ty dva vzdušné údery jsme tam s nimi taky počítali. Jeden by se provedl na linec, jako na železniční úžel, a tím pádem veškerá technika, která byla tehdy v Německu v té době, v Rakousku nebyly tankový svazy, by se do toho Rakouska prostě nedostala. Jo? A Maďaři sami bez německé podpory by nezaútočili. Ale právě oni by dostali tu podporu. No jo, ale kdy až? V době, kdy už by... V době 38. roce měla německá armáda ve zbraní už 2,5 milionu mužů. Ale co bylo na našich hranicích, nebylo... Ne, na našich hranicích to byly úrodné jednotky, ty ne. Tak. Ty útvary nebyly ještě docvičeny a neměly ty zkušenosti, které měly potom, když trhli do Polska. Oni v podstatě ty, co měli připraveny na našich hranicích, tak to byly jenom ty první sledy, ty první útočné jednotky. No, ty bychom zadrželi, ale ten další vlnu už ne. No, ale tu další vlnu, na to potřebuješ čas, než to secvičíš, než to tam dopravíš. Tak máme tady telefonát. Od toho jsou ty hry. Jo? Už tady dlouho čeká pán, takže dobrý večer. No, dobrý večer, tady u telefonu Láďa, tady ze Znojemska. Já taky vás zdravím jako pana Kratochvíla. Dobrý večer. Taky. No, mě totiž jako tady jako asi teď jsou super debatace, teď asi České televizi vlastně v tomhle doma. A oni tam vlastně zmínili vlastně i velkou dobro vlastně s otázkou vlastně to bylo s těma ruškama, že se tam neměli a takový. No bylo to prostě, je to tam zajímavý, jako co se tam jako děje, jako v tomhle tom vlastně. Ale nechci, jako prostě mě to jako dojalo vlastně, ta tam je jako no. Ale relativně fandím vlastně, co bylo jako v té velké dobré. Počkejte, a kde to dávali? Teď jako na České televizi. Teď ta super debata, teď je to online. Vlastně. Já nevím, my vysíláme, takže nevidíme televizi. No to je to právě potom v záznamu, jako v tomhle tom vlastně. Je to takový jako opravdu zajímavý, jako se tam řeší jako vlastně ten vlastně covid, a že tam případy jako vlastně s krajskýma vlastně situacema. A to mě úplně jako mrzí, jako no vlastně. To je vlastně takhle. Takže jako já nevím, taky jaký máte na to názor, že se tam teď řeší jako právě... My když jsme to neviděli, tak nemůžeme mít názor žádný. A hlavně, prosím vás, všichni naši hosté, co byli na velké dobré, dostali dorty. To znamená, že všichni jedli. A při konzumaci potravy v té době nemuseli mít roušky a ono to taky nejde. No, on to tam taky právě, jako, on to byla reakce na pana Okramu vlastně, že on nemá tam roušku, jako jediný tam nemá roušku vlastně, a je to vlastně reakce na to vlastně přesně, proč on nemá teď tam jako roušku. Protože byl taky ještě řečníci, ale nebudeme se bavit o velké dobré, prosím vás, děkuju, my tady máme další hosty. A děkujeme za upozornění, díky. Jo, ok, děkuji. Naschranou. Tak to nemá smysl řešit velkou dobrou, protože my jsme to měli ošetřené. A navíc ještě všem jsme říkali, aby si tam nosili pití, protože tehdy nebyl nouzový stav, tehdy roušky nemusely být ani vevnitř, pokud se konzumovalo. Jediné, co nám mylně informovala paní Procházková, že při fotografii se nemusí mít roušky, ale to bylo tehdy napsané, že to
je jenom při svatebních fotkách. Takže to bylo jediné. Tak to byla svatební fotka. Tak to byla svatební fotka. Tak další dotaz. Hezký večer. Nevzali byste na milost pana Primolu, když to máme informaci od paní hygieničky Jágrové, že při násyku zborového spěhu se nakazilo 53 z 61 účastníků? Při největším tempu růstu nákazy na světě v naší republice dělá, co může. Děkuji za odpověď, Pepa z Liberce. Tak Ivane, co bys si k tomu řekl? Já bych řekl jenom, než se rozmyslíš, pan Primula nebo paní hygienička nemá žádnou jistotu, že se navzájem nakazili ti lidé při tom zpěvu. Ti lidé mohli být nakažený už někde jinde. Protože oni neumí vystupovat původce, tak se to hází na všechny. Testy na COVID jsou podle prohlášení pana premiéra zázračným lektvarem, o jehož složení nikdo nemá znalost. Je to kouzelná vodička, která nám sem byla dovezena ze západu. Testy. Jak? Testy. Co strkají do nosu? Nikdo neví, jak to vlastně funguje. Takže na základě takovýchto vědeckých podkladů si můžete potom najít jakékoliv zdůvodnění chcete. Znám případů, kdy člověk, ne spoustu, několik případů konkrétních, abych byl konkrétní, kdy člověk, který z nějakého důvodu potřeboval test na COVID, se přihlásil, že jde na COVID, vypsal papíry, stál tam půl hodiny ve frontě, pak s tím praště řekl, já se na to můžu zvysoka, šel domů a za dva dny dostal SMS-ku, že je pozitivní, ačkoliv vůbec žádným testem neprošel. Kolem celého tohoto mediálního boomu, který trvá už 3/4 roku, je spousta nejasností, když lidi si s tou sami dělají srandu. Když sedíte na barové sedačce, COVID se vás nedotkne, když se z té sedačky zvednete, tak musíte mít roušku, protože v tom okamžiku na vás COVID zautočí. Jestli ta rouška, stejně jako po 22. hodině. Stejně jako po 22. hodině. Jestli ta vaše rouška funguje stejně jako plynová maska, že tam jsou uhlíkové filtry, které zachytí všechno, nebo je to jenom kus hadru, který člověk vytáhne někde ze skříně. Když víme, jaká je velikost viru, a víme, jaká je velikost otvoru tkané látky. To jsou všechno věci, které by měly patřit k obecným znalostem a lidi, když pokud tohle to vědí, tak se dokážou jenom chytat za hlavu. Takže veškeré tyhle ty výkřiky jsou pro lidi, kteří už zapomněli, že mají v hlavě mozek a že ho mají používat. Omlouvám se, že to říkám takhle natvrdo, ale to je můj názor. Nikdo nespochybňuje, že ten koronavirus, ten COVID tady je. To nikdo nespochybňujeme. My jenom chceme říct, že tímto způsobem ten COVID neodstraníme. Pokud bychom nezavřeli lidi doma na 3 neděle, že by se nesmělo, jako to je třeba, já nevím, někde ve Švédsku nebo kde, nebo ve Francii, že se smí jít jenom do nejbližšího obchodu do 500 metrů nakoupit a za svou určitý hodiny, tak se ten virus nezlikviduje. To znamená, do práce by se nesmělo chodit. Nakupovat by se nesmělo chodit. To by se musela opravdu udělat karanténa taková, že by ti lidé byli zavřený doma a směli vyjít jednou za týden si jenom nakoupit základní potraviny. Jinak se to promoří. Ale takovéto opatření se dají dělat v okamžiku, kdy je prokazatelně jasné, že je to morová rána. Tohle to se dělalo v okamžiku, kdy přišla morová rána na Evropu, kdy vymřeli 2/3 obyvatelstva. Pak ano, ale tady akorát máme mediální výkřiky a v podstatě, když si vezmete reálné statistiky, tak zjistíte, že se vlastně vůbec nic neděje, že to je jenom mediální flastr kvůli ekonomickým problémům, který ve světě jsou. Já jsem četl, že ještě k tomu, že když se porovnává úmrtnost třeba s rokem 2019, kdy ještě nebyl ten koronavir,
a v současné době, tak se ta úmrtnost vůbec nezvýšila. To znamená, že jestli my tady máme 600 mrtvých, tak jsou to lidé, kteří jsou s covidem a ti lidé nezemřeli jenom na covid, ale jako třeba teď mi napsal jeden můj známý lékař, že měl známého lékaře, který měl onkologické onemocnění, chytil covid a zemřel, ale stejně mu dávali tak 2 měsíce života, protože už měl metastázy. Tak ten covid mu to uspíšil, to ano. Ale nikde už nečtete, zemřel na covid. Vždycky se píše s covidem. Jo? A když porovnám ty, Ivane, ty statistiky, tak že by tady byl skokový nárost úmrtnosti, to tady není. Ne, není. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. To je poslední otázka, ono už je 9. No. Takže poslední otázku. Dobrý večer, pánové. Chci požádat lidi, aby nevolili do Senátu, tak tohle to číst nebudu. Protože tohle ten pořad není o to... O volbách. O volbách. Já bych jenom poradil, prosím vás, a to můžu jako moderátor. I na Kladensku, prosím, volte toho kandidáta, který vám zaručí, že bude hlasovat v Senátu pro referendum, pro přijetí referenda. A takový kandidát, o kterém vím, že bude hlasovat v Senátu pro, nebo jsem přesvědčen, že to splní, tak je kandidát za SPD, pan jak se jmenuje, nevím. To je jedno, neříkej jméno, protože to by byl návod. Nevím. Já jestli můžu k tomuto tématu, pokud možno zjistíte si o těch lidech, protože to nejsou politické strany, to jsou jednotlivé osobnosti, jestli ty lidi jsou aspoň částečně zárukou toho, že budou prosazovat vaše zájmy, české zájmy. Jestli to nejsou cizinci, jestli to nejsou lidi, kteří jsou ekonomicky závislí na někom zvenku. Jestli jsou to opravdu lidi, kteří mají zájem tam jít proto, aby nám, lidem, kteří se tady narodili a tady žijí, tak nám, aby jejich rozhodování bylo ku prospěchu. A ne, aby bylo ku prospěchu někomu, kdo s náma nemá vůbec nic společného. Já bych jenom, Ivane, dodal, máš pravdu samozřejmě, že v současné době je pravdou neoddiskutovatelnou, že pokud neprosadíme odchod z Evropské unie, tak budeme zničeni. Podívejte se jenom, jak přitahuje šrouby. A podívejte se na to, tisíce videí existují. Ano, na to také. Na to také. Ale podívejte se, jak to vypadá v západní Evropě. A proto já tvrdím, já osobně budu volit ty kandidáty, nebo toho kandidáta, o kterém jsem přesvědčen, že podpoří referendum, přijmout referendum jako ústavní zákon. Tady se nejedná vůbec o referendum, o vystoupení, ale abychom ten zákon měli, to je jedna věc. A druhá věc, já věřím českému národu, že je to moudrý národ, vzdělaný národ, i když si na něj stěžujeme, že teďka ta vzdělanost klesá, ale prokázal to už dvakrát při volbě prezidenta. Protože při první volbě bychom tady měli mumlajícího Schwarzenberga a při druhé, kdybychom nebyli moudří jako národ, tak bychom tady měli totálně neschopného Drahoše. A stejně tak věřím, že se lidé konkrétně na kladenském volebním okrsku rozhodnou pro toho, kdo, o kom budou přesvědčeni, že přijme za prvé zákon o referendu a kdo nebude podceňovat lidi. Tak to je asi všechno, co bych k tomu chtěl říct. Tak, vzpomeňte, Ivane, si našich husických tradit, zaspívejte si kdo jsou boží bojovníci a chovejme se podle toho. Pánové, jako obvykle vás prosím, obraťte se ke svým milenkám, ženám, manželkám, obejměte je, polipte je, dámy, usmějte se na své ženy, na své muže a zaspívejte svým dětem krásnou českou písničku. Děkuji. Takže závěrečná slova Ivana Kratochvíla. Já už nemám co dodat. Jenom vám přeji
ze studia Beta. Hezký poslech dalších pořadů a dobrou noc. Dobrou noc. No a my si dáme na závěr, no co bychom řekli, já tady pustím Tomáše Ortela.